No? No? Jsem je dlouho neviděl, ty kusky. Vyrostek blázen, viď? No, to jo. Co on to má za hloubku? Já rozum. Je dobrá ve 13, ale... Trenér u Michala, ironie, soukromně. No. Na kolo číslo 2, že je to Vláda Slavínská, který je obrvá Košová. No. Dobrý. No. Ale to bude lepší. Ale vidím, že to, že tam jako nemáš úplně... Ty kreťasy jsou, bereš to moc nízko, a pak to jsou moc vysoký kopce. Tak to strašně to vyhazuje. To natáčí? No. A to je tvůj? Ne, nebo to máš. Protože když se pořádně netrefíš, tak, tak to naletí. Na 4 mu tam dalo udič. Podejte na stranu, tam... S Michalem? Aha. Tak kde mají tu holku? Má asi dvě. Asi tady je ten rozhodčí. Správně neměl vůbec opustit kurt. Viděl jsi, Kubo, jaký máte rozpis? Musím porazit. Musíš makat jak blázen. Protože potom tam půjdeš na šárce a to si myslím, že to dá. To se hraje daleko líp s šárce než s tím. Musím hrát v klidu a v pohodě. Tak to půjde, ale viděl jsem rozpis.